Vážení cestující, na nástupišti číslo 2 ukončete nástup do spěšného vlaku číslo 1971 linky U4 společnosti České dráhy ve směru Roudnice nad Labem, pravidelný odjezd 12:39. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Stanice Ústí nad Labem, hlavní nádraží. Rychlí číslo 612 Krušnohor, linky R15, společnosti České dráhy ze směru Praha, hlavní nádraží, pravidelný příjezd 12:30. Přijel k nástupišti číslo 2. Vlak dále pokračuje ve směru Chomutov, Karlovy Vary a Hušev, pravidelný odjezd 12:43. Informace pro cestující. Vlak bude mezi stanicemi Ostrov nad Bohří až Karlovy Vary nahrazen náhradní autobusovou dopravu. Děkujeme za pochopení. Vážení cestující, na nástupišti číslo 2 nastupujte do rychlíku číslo 612 Krušnohor, linky R15, společnosti České dráhy ve směru Chomutov, Karlovy Vary a Chev, pravidelný odjezd 12:43. Informace pro cestující. Vlak bude mezi stanicemi Ostrov nad Bohří až Karlovy Vary nahrazen náhradní autobusovou dopravou. Děkujeme za pochopení. Vážení cestující, na nástupišti číslo 2 nastupujeme do rychlíku číslo 612 Krušnohor, linky R15, společnosti České dráhy ve směru Chomutov, Karlovy Vary a Chev, pravidelný odjezd 12:43. Informace pro cestující. Vlak bude mezi stanicemi Ostrov nad Bohří až Karlovy Vary nahrazen náhradní autobusovou dopravou. Děkujeme za pochopení. Vážení cestující, osobní vlak číslo 6948 společnosti České dráhy ze směru Roudnice nad Labem, pravidelný příjezd 12:52, přijede k nástupišti číslo 2. Vlak zde jízdu končí. Vážení cestující, na nástupišti číslo 2 nastupujte do osobního vlaku číslo 6915 linky U4 společnosti České dráhy ve směru Kralupy nad Vltavou, pravidelný odjezd 13:06. Vážení cestující, osobní vlak číslo 6816 linky U1 společnosti České dráhy ze směru Děčín hlavní nádraží, pravidelný příjezd 12:56, přijede k nástupišti číslo 1. Vlak dále pokračuje ve směru Chomutov a Kadaň Brunéřov, pravidelný odjezd 12:58. Vážení cestující, osobní vlak číslo 6815 linky U1 společnosti České dráhy ze směru Kadaň Brunéřov, pravidelný příjezd 12:57, přijede k nástupišti číslo 2. Vlak dále pokračuje ve směru Děčín hlavní nádraží, pravidelný odjezd 12:58. Vážení cestující, na nástupišti číslo 2 nastupujte do osobního vlaku číslo 6915 linky U4 společnosti České dráhy ve směru Kralupy nad Vltavou, pravidelný odjezd 13:06. Stanice Ústí nad Labem, hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 6823 linky U1 společnosti České dráhy ze směru Kadaň Brunéřov, pravidelný příjezd 16:57, přijel k nástupišti číslo
číslo 2. Vlak dále pokračuje ve směru Těčín hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 16:58. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, na nástupišti číslo 2 nastupujte do osobního vlaku číslo 6923 linky U4 společnosti České dráhy ve směru Roztoky u Prahy a Praha Masarykovo nádraží. Pravidelný odjezd 17:06. Vážení cestující, na nástupišti číslo 2 nastupujte do osobního vlaku číslo 6923 linky U4 společnosti České dráhy ve směru Roztoky u Prahy a Praha Masarykovo nádraží. Pravidelný odjezd 17:06. Vážení cestující, na nástupišti číslo 2 nastupujte do osobního vlaku číslo 6923 linky U4 společnosti České dráhy ve směru Roztoky u Prahy a Praha Masarykovo nádraží. Pravidelný odjezd 17:06. Vážení cestující, na nástupišti číslo 2 nastupujte do osobního vlaku číslo 6923 linky U4 společnosti České dráhy ve směru Roztoky u Prahy a Praha Masarykovo nádraží. Pravidelný odjezd 17:06. Vážení cestující, na nástupišti číslo 2 ukončete nástup do osobního vlaku číslo 6923 linky U4 společnosti České dráhy ve směru Roztoky u Prahy a Praha Masarykovo nádraží. Pravidelný odjezd 17:06. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 17:15. Přijede k nástupišti číslo 3. Vlak zde jízdu končí. Vážení cestující, na nástupišti číslo 3 nastupujte do rychlíku číslo 1393 Loučnice linky R14 společnosti České dráhy ve směru Těčín hlavní nádraží a Liberec. Pravidelný odjezd 17:27. Vážení cestující, prosím pozor. Rychlík číslo 615 Krušnohor linky R15 společnosti České dráhy ze směru Cheb. Pravidelný příjezd 17:16. Přijede k nástupišti číslo 2. Vlak dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 17:22. Vážení cestující, stanice Ústí nad Labem, hlavní nádraží. Rychlík číslo 615 Krušnohor, linky R15, společnosti České dráhy ze směru Cheb. Pravidelný příjezd 17:16. Přijel k nástupišti číslo 2. Vlak dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 17:22. Vážení cestující, prosím pozor. Na nástupišti číslo 2 nastupujte do rychlíku číslo 615 Krušnohor linky R15 společnosti České dráhy ve směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 17:22. Vážení cestující, na nástupišti číslo 3 nastupujte do rychlíku 1393
Kroměříži, Ploučnice, linky R14, společnosti České dráhy ve směru Těčín hlavní nádraží a Liberec, pravidelný odjezd 17:27. Vážení cestující, prosím pozor. Na nástupí číslo 2 nastupujte do rychlíku číslo 615 Krušnohor, linky R15, společnosti České dráhy ve směru Praha, hlavní nádraží, pravidelný odjezd 17:22. Vážení cestující, osobní vlak číslo 16521 společnosti RegioJet UK ze směru Bílina, pravidelný příjezd 17:25. Přijede k nástupišti číslo 1A. Vlak se jízdu končí. Vážení cestující, prosím pozor. Na nástupišti číslo 2 nastupujte do rychlíku číslo 615 Krušnohor, linky R15, společnosti České dráhy ve směru Praha, hlavní nádraží, pravidelný odjezd 17:22. Vážení cestující, na nástupišti číslo 2 ukončete nástup do rychlíku číslo 615 Krušnohor, linky R15, společnosti České dráhy ve směru Praha, hlavní nádraží, pravidelný odjezd 17:22. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, na nástupišti číslo 1A nastupujte do osobního vlaku číslo 16522 linky U5 společnosti RegioJet UK ve směru U Bořiny a Bílina, pravidelný odjezd 17:29. Vážení cestující, na nástupišti číslo 3 nastupujte do rychlíku číslo 1393 Ploučnice, linky R14, společnosti České dráhy ve směru Těčín hlavní nádraží a Liberec, pravidelný odjezd 17:27. Vážení cestující, na nástupišti číslo 3 ukončete nástup do rychlíku číslo 1393 Ploučnice, linky R14, společnosti České dráhy ve směru Těčín hlavní nádraží a Liberec, pravidelný odjezd 17:27. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, na nástupišti číslo 1A nastupujte do osobního vlaku číslo 16522 linky U5 společnosti RegioJet UK ve směru U Bořiny a Bílina, pravidelný odjezd 17:29. Vážení cestující, na nástupišti číslo 1A ukončete nástup do osobního vlaku číslo 16522 linky U5 společnosti RegioJet UK ve směru U Bořiny a Bílina, pravidelný odjezd 17:29. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, prosím pozor. Rychlík číslo 786 Střekov společnosti České dráhy ze směru Kolín, pravidelný příjezd 17:26. Přijede k nástupišti číslo 2. Vlak se jízdu končí. Vážení cestující, osobní vlak číslo 6922 společnosti České dráhy ze směru Praha Masarykovo nádraží, pravidelný příjezd 18:52. Přijede k nástupišti číslo 2. Vlak zde jízdu končí. Vážení cestující,
cestující, na nástupiště číslo 2 nastupujte do osobního vlaku číslo 6925 linky U4 společnosti České dráhy ve směru Roztoky u Prahy a Praha Masarykovo nádraží. Pravidelný odjezd 19 hodin 4 minuty. Vážení cestující, osobní vlak číslo 6828 linky U1 společnosti České dráhy ze směru Děčín hlavní nádraží a Overly pravidelný příjezd 18 hodin 56 minut přijede k nástupišti číslo 1. Vlak dále pokračuje ve směru Chomutov a Kadaň Prunéřov, pravidelný odjezd 18 hodin 58 minut. Vážení cestující, osobní vlak číslo 6827 linky U1 společnosti České dráhy ze směru Kadaň Prunéřov, pravidelný příjezd 18 hodin 57 minut, přijede k nástupišti číslo 2. Vlak dále pokračuje ve směru Děčín hlavní nádraží, pravidelný odjezd 18 hodin 58 minut. Stanice Ústí nad Labem, hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 6828 linky U1 společnosti České dráhy ze směru Děčín hlavní nádraží a Overly pravidelný příjezd 18 hodin 56 minut přijel k nástupišti číslo 1. Vlak dále pokračuje ve směru Chomutov a Kadaň Prunéřov. Pravidelný odjezd 18 hodin 58 minut. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, na nástupišti číslo 2 přestupujte do osobního vlaku číslo 6925 linky U4 společnosti České dráhy ve směru Roztoky u Prahy a Praha Masarykovo nádraží. Pravidelný odjezd 19 hodin 4 minuty. Stanice Ústí nad Labem, hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 6827 linky U1 společnosti České dráhy ze směru Kadaň Prunéřov. Pravidelný příjezd 18 hodin 57 minut přijel k nástupišti číslo 2. Vlak dále pokračuje ve směru Děčín hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 18 hodin 58 minut. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, na nástupišti číslo 2 přestupujte do osobního vlaku číslo 6925 linky U4 společnosti České dráhy ve směru Roztoky u Prahy a Praha Masarykovo nádraží. Pravidelný odjezd 19. České dráhy ze směru Cheb, pravidelný příjezd 19 hodin 16 minut, který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 19 hodin 22 minuty, bude opožděn z důvodu mimořádné události na trati. Předpokládané zpoždění příjezdu a odjezdu vlaku bude asi 20 minut. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vážení cestující, omluvte prosím zpoždění vlaku. Prosím pozor. Na nástupišti číslo 3 ustupte od okraje nástupiště. Kolem nástupiště projede vlak. Vážení cestující, prosím pozor. Rychlý číslo 784 Střekov společnosti České dráhy ze směru Kolín, pravidelný příjezd 19 hodin 26 minut, přijede k nástupišti číslo 2. Vlak zde jízdu končí.
cestující. Rychlý číslo 678 linky R20 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 19 hodin a 15 minut. Přijede k nástupišti číslo 3. Vlak dále pokračuje ve směru Děčín hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 19 hodin 15 minut. Vážení cestující, hlášení o zpoždění. Rychlý číslo 617 Krušnohor, linky R15, společnosti České dráhy ze směru CHEP, pravidelný příjezd 19 hodin 16 minut, který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 19 hodin 22 minuty, bude opožděn z důvodu mimořádné události na trati. Předpokládané zpoždění příjezdu a odjezdu vlaku bude asi 20 minut. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vážení cestující, omluvte prosím zpoždění vlaku. Vážení cestující, prosím pozor. Na nástupišti číslo 3 nastupujeme do rychlíku číslo 1392 Ploučnice linky R14 společnosti České dráhy ve směru Děčín hlavní nádraží a Liberec. Pravidelný odjezd 19 hodin 27 minut. Sadíte Ústí nad Labem hlavní nádraží. Rychlý číslo 678 Labe linky R20 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 19 hodin 15 minut. Přijel k nástupišti číslo 3. Vlak dále pokračuje ve směru Děčín hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 19 hodin 15 minut. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, prosím pozor. Na nástupišti číslo 1 nastupujte do osobního vlaku číslo 6880 linky U3 společnosti České dráhy ve směru Louka u Litvínova a Litvínov. Pravidelný odjezd 19 hodin 34 minuty. Informace pro cestující. Vlak bude mezi stanicemi Teplice v Čechách až Litvínov nahrazen náhradní autobusovou dopravou. Děkujeme za pochopení. Vážení cestující, hlášení o zpoždění. Rychlý číslo 617 Krušnohor, linky R15, společnosti České dráhy ze směru CHEP, pravidelný příjezd 19 hodin 16 minut, který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 19 hodin 22 minuty, bude opožděn z důvodu mimořádné události na trati. Předpokládané zpoždění příjezdu a odjezdu vlaku bude asi 25 minut. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vážení cestující, omluvte prosím zpoždění vlaku. Vážení cestující, prosím pozor. Na nástupišti číslo 3 nastupujte do rychlíku číslo 1392 Ploučnice linky R14 společnosti České dráhy ve směru Děčín hlavní nádraží a Liberec. Pravidelný odjezd 19 hodin 27 minut. Vážení cestující, prosím pozor. Na nástupišti číslo 1 nastupujte do osobního vlaku číslo 6880 linky U3 společnosti České dráhy ve směru Louka u Litvínova a Litvínov. Pravidelný odjezd 19 hodin 34 minuty. Informace pro cestující. Vlak bude mezi stanicemi Teplice v Čechách až Litvínov nahrazen náhradní autobusovou dopravou. Děkujeme za pochopení.
vlak číslo 16525 společnosti RegioJet UK ze směru Bílina a Úbořiny pravidelný příjezd 19 hodin 25 minut. Přijede k nástupišti číslo 1A. Vlak se jízdu končí. Vážení cestující, prosím pozor. Na nástupišti číslo 3 nastupujte do rychlíku číslo 1395 Ploučnice linky R14 společnosti České dráhy ve směru Těčín hlavní nádraží a Liberec pravidelný odjezd 19 hodin 27 minut. Vážení cestující, prosím pozor. Na nástupišti číslo 3 nastupujte do rychlíku číslo 1395 Ploučnice linky R14 společnosti České dráhy ve směru Těčín hlavní nádraží a Liberec pravidelný odjezd 19 hodin 27 minut. Vážení cestující, na nástupišti číslo 3 ukončete nástup do rychlíku číslo 1395 Ploučnice linky R14 společnosti České dráhy ve směru Těčín hlavní nádraží a Liberec pravidelný odjezd 19 hodin 27 minut. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, prosím pozor. Na nástupišti číslo 1 nastupujte do osobního vlaku číslo 6880 linky U3 společnosti České dráhy ve směru Louka u Litvínova a Litvínov pravidelný odjezd 19 hodin 34 minuty. Informace pro cestující. Vlak bude mezi stanicemi Teplice v Čechách až Litvínov nahrazen náhradní autobusovou dopravou. Děkujeme za pochopení. Vážení cestující, prosím pozor. Na nástupišti číslo 1 nastupujte do osobního vlaku číslo 6880 linky U3 společnosti České dráhy ve směru Louka u Litvínova a Litvínov pravidelný odjezd 19 hodin 34 minuty. Informace pro cestující. Vlak bude mezi stanicemi Teplice v Čechách až Litvínov nahrazen náhradní autobusovou dopravou. Děkujeme za pochopení. Vážení cestující, prosím pozor. Osobní vlak číslo 6883 společnosti České dráhy ze směru Litvínov pravidelný příjezd 19 hodin 27 minut. Přijede k nástupišti číslo 2. Vlak zde jízdu končí. Vážení cestující, na nástupišti číslo 1 ukončete nástup do osobního vlaku číslo 6880 linky U3 společnosti České dráhy ve směru Louka u Litvínova a Litvínov pravidelný odjezd 19 hodin 34 minuty. Informace pro cestující. Vlak bude mezi stanicemi Teplice v Čechách až Litvínov nahrazen náhradní autobusovou dopravou. Děkujeme za pochopení. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, prosím pozor. Rychlík číslo 697 Labe linky R20 společnosti České dráhy ze směru Děčín hlavní nádraží pravidelný 19:37 přijede k nástupišti číslo 3. Vlak dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží pravidelný odjezd 19:39. Stanice Ústí nad Labem, hlavní nádraží. Rychlík číslo 697, Labe, linky R20, společnosti České dráhy, ze směru Děčín hlavní nádraží, pravidelný příjezd, 19 hodin 37 minut, přijel k nástupišti číslo 3.
Vlak dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 19 hodin 39 minut. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, zpožděný rychlík číslo 617 Krušnohor, linky R15, společnosti České dráhy ze směru Cheb, pravidelný příjezd 19 hodin 16 minut, přijede k nástupišti číslo 2. Vlak dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 19 hodin 22 minuty. Vážení cestující, stanice Ústí nad Labem, hlavní nádraží. Zpožděný rychlík číslo 617 Krušnohor, linky R15, společnosti České dráhy ze směru Cheb, pravidelný příjezd 19 hodin 16 minut, přijel k nástupišti číslo 2. Vlak dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 19 hodin 22 minuty. Stanice Ústí nad Labem, hlavní nádraží. Vlak Eurocity číslo 174, Berlin, linky X5, společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží, pravidelný příjezd 11 hodin 37. Přijel k nástupišti číslo 3. Vlak dále pokračuje ve směru Děčín hlavní nádraží, Bavšadau, Dresden Hauptbahnhof a Berlin Hauptbahnhof. Pravidelný odjezd 11 hodin 39 minut. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Station Ústí nad Labem, hlavní nádraží. Eurocity train number 174. Berliner Autoline X5 of the company České dráhy from Praha hlavní nádraží, regular arrival 11:37 has arrived at platform number 3. The train continues to Děčín hlavní nádraží, Bahn Schandau, Dresden Hauptbahnhof and Berlin Hauptbahnhof. Linky U1 společnosti České dráhy ze směru Katalinu.
Aéro, pravidelný příjezd, 11 hodin 57 minut, přijede k nástupišti číslo 2. Vlak dále pokračuje ve směru Děčín hlavní nádraží, pravidelný odjezd, 11 hodin 58 minut. Stanice Ústí nad Labem, hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 6814 linky U1 společnosti České dráhy ze směru Děčín hlavní nádraží, pravidelný příjezd, 11 hodin 56 minut, přijel k nástupišti číslo 1. Vlak dále pokračuje ve směru Chomutov a Katajnoméřov, pravidelný odjezd, 11 hodin 58 minut. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, na nástupišti číslo 2 přestupujte do osobního vlaku číslo 6913 linky U4 společnosti České dráhy ve směru Roztoky u Prahy a Praha Masarykovo nádraží, pravidelný odjezd 12 hodin 4 minuty.